sedím ve Škodě Octavii jedničkový řady 1.9 TDI 81 kW, čili ve verzi, která je jedna nejrozšířenější v naftovém provedení. Tak co tuto oktávku trápí? Tuto oktávku trápí to, že před několika dny spadla do nouzového stavu, čili ztratila výkon. Chová se v podstatě tak, jako kdyby vůbec nefungovalo turbo. Prostě a jednoduše auto je líný, svítí kontrolka motoru a prostě auto nejde za plynem. Po napíchnutí vozidla a vyčtení paměti závad jsem našel tyto chybové kódy, máme tady vypsaný na papírku, protože se mi nestihl natočit na diagnostice, prostě jsem je nejdřív vymazal a pak teda jsem zjistil, teda, že jsem si uvědomil, že jsem je nenatočil. Každopádně jedná se o kód 17849, jedná se o kód, který se týká egrventilu a elektropneumatického ventilu pro ovládání egrventilu. 17552, obvod váhy vzduchu, čili signál, co si pamatuju, byl nevěrohodný nebo chyběl úplně. 17957, regulační ventil plnícího tlaku, takže ventil N75, který řídí naklápění lopatek turbodmychadla, a 19561, ventil v sání, jo, tady mám přeškrtaný variabilní, to byl nějaký tomu překlad v diagnostice, ale ve stručnosti řečeno se jedná o elektropneumatický ventil, který řídí klapku v sacím potrubí v případě třeba chcípání motoru, aby se ten motor zastavil kultivovanějc. Takže takovýhle jsou vstupní závady a dnes se podíváme na to, jak tyto závady vyřešit. Jak jsem postupoval při odhalování závady? Co se týče lokalizace jednotlivých ventilů a komponent, tak tady máme snímač N75, který řídí vlastně naklápění lopatek v turbodmychadlu. Zde máme ventil, který řídí zase po otevření egrventilu. Zde máme měřič hmotnosti nasávaného vzduchu a zde, takhle už tady mám vykuchaný ventil pro nastavování tady té chcípací klapky, jo, která prostě v případě chcípnutí vozidla, jo, tak zatáhne klapku, aby prostě a jednoduše ten motor kultivovaně bez nasávaného vzduchu se dotočil, jo, bez vibrací. Takže podle schémat jsem zjistil, že na těch ventilech by mělo být v napájecím konektoru napětí na jednom pinu 12 V. Přičemž ten ventil je řízený pulzně šířkovou modulací prostřednictvím ukostřování přes řídící jednotku motoru, která se nachází tady v té části pod stěračema. Takže ty ventily jsou spínané k zemi nějakým NPN-kovým tranzistorem nebo unipolárním MOSFET tranzistorem. Každopádně na tom konektoru musí čekat na jednom pinu napětí 12 V. Po odpojení konektoru jsem zjistil, že na jednom nebo na obou vlastně konektorech není žádný napětí, respektive není tam napětí 12 V. To stejný jsem provedl i pro druhý ventil, pro EGR. A tam jsem zjistil, že teda taky se nenechází žádný napětí. Takže tady už jsem začal tušit, že problém bude spojený s napájením tady těch ventilů. Jo, měřič hmotnosti nasávaného vzduchu, tak ten jsem ani teda neměřil, prostě už když jsem viděl, že tady na těch dvou ventilech není žádný napětí, tak jsem šel automaticky dál, a to po pojistkách. Zjistil jsem, že pojistka, která je předřazená napájecímu okruhu těle těch dvou ventilů, je s označením 34 a nachází se v pojistkovém pouzdře v levé části vozidla. Jo, je to tady ta desítka. 34 pozice, 10 ampér červená. Tu, když jsem vyndal, tak jsem zjistil, že ta pojistka je prasklá. Tak jsem si říkal, heuréka, máme tady viníka, ale samozřejmě to, že byla prasklá, tak je teprve důsledek něčeho dalšího. Takže pojistku jsem vyndal,
cvičně se mi zkusil vyměnit, samozřejmě ta pojistka hnedka praskla. Jo, čili ta pojistka chrání ten daný okruh a to, že praskne hned, znamená, že v tom okruhu je nějaký tvrdý zkrat. Takže jsem šel opět po kabeláži a při kontrole kabeláže v motorovém prostoru, tak jsem samozřejmě kontroloval teda kabeláž k jednomu ventilu, k druhému ventilu, jo, takhle jsem vizuálně kontroloval tady v té části, jo, pokračoval jsem dál, až k ventilu pro řízení tady té chcípací klapky. A u toho ventilu jsem zjistil, že ten ventil byl namáčklej takhle, já doufám, že se to zaostří, tady teda máme pod tlakem řízený egrventil a k tomu egrventilu vede potrubí vlastně z vejfuku. Jo, tady, jestli to je vidět, takový vlnovec tam vykukuje. A na tom vlnovci byl spadnutý tady ten ventil. Tady už to můžete vidět, jo, nebo já to pak ještě zaostřím. Tak, teď konc. Jo, teďka jsem to pěkně zaostřil. Přesně tady v tom místě, jak teďka ukazuju, takový ty černý fleky, tak to je napečený plast. Je to napečený plast právě z toho ventilu, který tam spadnul, tady někde byl uchycený a ten ventil prostě a jednoduše upadnul, spadnul na to vejfukový potrubí, nebo na to potrubí vlastně mezi vejfukem a egrventilem, propálil se a tady vidíte toho viníka. Tady taková část za tím konektorem, tak je vlastně ten plus, ta živá část, která se spojila s kostrou, čili tu kostru tady představuje ten vlnovec, nebo ta část za vlnovcem, tady jak ukazuju teďka, a tam se to přikostřovalo právě na ten tvrdý zkrat. Takže ventil jsem takhle odtáhnul, vyměnil jsem pojistku, tada, pojistka už nepraská.